Tak díky moc, že jste se sem zastavili a chtěl bych vám povědět něco o naší relativně nové distribuci, jmenuje se to Leap Micro. A zvolil jsem si takový praktický příklad, já to tak používám doma ten setup, prostě mám někde mašinu, co hostuje kontejnery, běžím na tom Leap Micro, mám tam Nextcloud, mám tam domácí Mirror, mám tam domácí DNSku s nějakým blokováním reklam. A chtěl bych vám ukázat, proč zrovna, když potřebuji běhat tyhle služby, tak proč jsem si vybral to Leap Micro. Něco malinko o mě, jestli mě neznáte, tak já jsem Luboš Kocman, když jsem dělal v Red Hatu, možná někteří ex-Red Hat kolegové nevidím tady. A teď dělám asi posledních 5 let v Suze, dělám remote z Mikulova, začínal jsem v Německu a jsem release manager pro Leap a Leap Micro, jestli znáte tyhle distribuce. Release manager má vlastně na starost obecně to, že se ta distribuce vydá, že to má nějakou kvalitu, že dodržíme schedule a samozřejmě teď nějak se starám o to, aby to, co lidé chtějí, aby v té distribuci bylo, tak aby jsme na tom pracovali. Řeším requesty od komunity a vlastně mám zodpovědnost za to, že ten projekt prostě bude úspěšný ve výsledku. Takže ten můj use case, jak jsem říkal, používám vlastně Nextcloud, je to docela hezký příklad, na kterém si můžeme ukázat, jak to funguje s podmenem, dá se to rozběhat i s Dockerem. Mám tam tu lokální DNSku a ta DNSka se hodí, když máte doma ten cloud, protože chcete samozřejmě z domácnosti přistupovat přes lokální adresu, nechcete si editovat etc host na každém stroji nebo na mobilu prostě. Takže když máte domácí DNS, tak řeknete akorát, že když přistupujete z domácí sítě, že bude používat jinou adresu než tu veřejnou. Takže z toho důvodu vlastně tahle kombinace dává smysl. A mám tam teda ten domácí OpenSUSE Mirror, což je kontejner, co jsem si udělal, který spustíte, ono okamžitě začne spouštět rsync a hostuje vám nějaké takové typické repozitáře, co asi chcete mít doma. A proč to Leap Micro? Vlastně líbí se mi, že to mám na nějakém Raspberry Pi, a jediný interface, se kterým já vlastně nějak komunikuju, je prostě webový prohlížeč. Mám tam cockpit, mám potom spoustu screenshotů, je tam demíčko, takže všechno uvidíte, jak vypadá. A vlastně už se na ten stroj ani nesezháčkuju, všechno řeším. De facto je to jak kdyby nějaký integrovaný box, nějaké řešení, co se od někoho koupíte. Akorát nejsem nějak navázaný na nějaký hardware, co to musí být. Můžete to běžet třeba na M1 nebo M2 Mac Mini, což je takový kandidát, na kterým hodně zvažuju doma, že bych si ho nasadil, protože to Raspberry přece jenom, prostě jsou tam různé bottlenecky. A momentálně to mám v kombinaci s NASem, protože jsem nebyl úplně spokojený s tím, jak jsem mohl přistupovat ke storage. Na tom Raspberry Pi bylo to nějakým 10 megabitem a to se bavíme o SSDčku, co bylo připojené USBčkem a prostě, že jo, bylo to v Ethernetu a myslím si, že na Wi-Fi 6 mám navíc než 10 mega za vteřinu. A super je, že vlastně Leap Micro se stará kompletně o veškeré updaty samo. Nepotřebujete nějak manuálně jako aplikovat updaty. Je tam služba, která, nastavíte si maintenance video, třeba, že updaty se, vlastně to je jedno, když se ten update udělá, ono se to dělá přes transakční updaty, to znamená, že se udělá nějakou dobu snapshot. Když vidí, že aktualizace je dostupná, v tom snapshotu se provede update a dokud vy se do toho snapshotu nerebootujete, tak vás vlastně ani nezajímá, že se nějaký update provedl, protože těch updateů se za den může udělat třeba 10, stejně se použije jenom ten poslední snapshot. Takže to, že ten snapshot s updatem existuje, mimo to, že zabírá nějaký storage, vlastně ty změny jenom na tom disku, tak vás netrápí. Zajímá vás to až tu dobu, kdy naběhne to maintenance window, které je předefinované, tuším, buď ve 12 noci by default, anebo po prvním rebootu, když proběhla nějaká aktualizace. Takže ten systém se sám updateuje, řeknete si, když se to updateuje, samo to se může rozbít a nebude to fungovat, ale jak používáme ty snapshoty, tak máme i máme takovou službu, jmenuje se to Health Checker. A když vám potom updateu nenastartuje nějaká služba, řekněme podman nebo cokoliv, prostě systém, který tam má unitu, co to kontroluje všechno, tak se automaticky provede rollback na předchozí verzi, spustí se reboot a naběhnou zase služby, tak jak to běželo v tom předchozím snapshotu. S tím, že vy vlastně že celý file systém je read-only, tak vy to nemáte nějak rozbít a když ten snapshot fungoval předtím, tak jako není důvod, proč by nefungoval i po tom rollbacku. A vlastně, když se něco pokazí, tak systémd je update notifier, dostanete e-mail, třeba na Gmail, nebo co si zvolíte prostě. Hele, nepovedlo se něco, třeba automatické aktualizace přestaly fungovat, něco to blokuje, přihlaš se tam, sprav to a ten systém je bezúdržbový. Prostě uvidíte z logu updateů, že to prostě běhá samo. A ani nevím, jestli se včera aktualizoval nebo ne, prostě je to pro mě seamless, já o tom ani nevím.
A s kontejnerem je to stejný. Pojďme na auto-updater, ty kontejnery, jak je nová verze kontejneru, ona se automaticky se aktualizuje, tak jak si nastavíte, prostě všechno se aktualizuje samo. Například ten můj mirror, co mám, to já si ten kontejner buildím sám v naší Open Build Service. Já si ho vybuildím, ona udělám nějakou změnu, udělá se nový build. Open Build Service sama publikuje do registry novou verzi toho image a prostě přes noc nebo kdykoliv, kdy bude dostupný, tak se mě to samo zaktualizuje. A já na tom stroji nemusím dělat vůbec nic, mám vlastně poslední verzi té aplikace, kterou používám. Leap Micro je, třeba vím, že spoustu lidem vadí, že Leap se vydává jednou za 12 měsíců, upgradeovat musíte za 12 až 18 měsíců, my nabízeme nějakých 6 měsíců overlap support. A pro někoho je to moc pomalé. A právě Leap Micro se vydává co 6 měsíců a můžete ho používat, když si nainstalujete 5.2, tak nemusíte migrovat na 5.3, potřebujete zmigrovat až na 5.4, protože jak vyjde 5.4, tak 5.2 zabijíme například. Takže je potřeba aspoň jednou ročně tam řešit nějaký zipper, dub, dash, releaseware na novou verzi. Pokud by vám to vadilo, dá se udělat, můžete používat MicroS, který má transakční updaty taky a je to rolling distro, takže vlastně ty upgrady probíhají každý den. A nevidíte tam nějakou, není tam potřeba vlastně jednou za rok dělat nějakou velkou migraci. Tak ten systém mám vždycky čistý, protože veškerý přídavný software prostě neinstaluju do toho, já nevím, do toho root systému, ale buď mám DistroBox nebo Toolbox, ve kterém mám nějaké tooly, které momentálně potřebuju, to je kontejner, který už nemá to omezení, že je read-only, si nainstalujete, co chcete, ale žijete jenom v tom kontejneru. Ten kontejner má samozřejmě přístup do vašeho homeu a tak, abyste třeba mohl pracovat s nějakýma datama, aby se s tím hostem dalo debugovat a tak. Takže v tom je to pohodlné, ale prostě ten základní systém je fakt čistý. Je docela problém to rozbít. Musíte se snažit. Jasně. A vlastně veškeré workloady, co na tom běžím, Apache, ten Mirror, to jsou všechno kontejnery. Ale v dnešní době je fakt, uvidíte, že v tom kokpitu něco spustit jako kontejner je jednoduché. A v OBS vybuildit kontejner je taky věc na 5 minut. A vlastně nedělám ani nějaké zálohy toho systému jako takové. Samozřejmě aplikační data ano. Ale jako ten systém, že bych nějak backupoval, já to dokážu celé, včetně všech těch kontejnerů, rozběhnout po 20 minut a instalace toho základního systému trvá 2 minuty. Nextcloud deployment mě trvá 15 minut, ale většinu z toho jenom sleduju Nextcloud obrazovku a jak se tam startují servisy a to je celé. Takže fakt je to rychle a backupovat ten systém jako takový ani nemusíte. Můžete si udělat profil přes USBčko. Používáme Ignition Combustion, to je na dalším slajdu, nebo vlastně i tady. Akorát si přednastavíte, co se má po instalaci udělat. A s tím už můžete prostě normálně to dáte při prvním bootu do USBčka a ten systém se nastaví po každé stejně. Takže to může být váš jediný backup a zbytek už se natáhá automaticky. Combustion je vlastně extension do Drakutu a při prvním bootu spustí prostě nějaký skript, který je na té flešce. Ta fleška samozřejmě musí mít nějaký label a tak, aby se to poznalo. A po tom prvním bootu už se to znova neudělá. Takže to je docela flexibilní třeba na deployment, já nevím, firmních laptopů, když máte nějaký OEM image, chcete to nakonfigurovat, může si to použít i na tohle. Takže to jsou takové ty důvody, proč to používám. Za mě hlavně ty automatické updaty, to, že mám úplně poslední container stack, třeba když bych, já nevím, plácnu turist nebo jiné vlastně integrované krabičky, které třeba umí kontejnery, což je strašně fajn. Ne vždycky vám dají třeba poslední podmen. Například kvadlety, které mám v demo s Nextcloudem, což je jako definice kontejner jako systemd, prostě unita. Netuším, kdy třeba se to na tu platformu dostane. U nás vím, že prostě to bude minimálně do půl roku. Nebo maximálně do půl roku, protože to je vlastně to, kdy máme nový release a snažíme se ten kontejner stack mít fakt co nejnovější. Takže pokud vás baví kontejnery, tohle je dobrá volba. A o té distribuci. Já jsem zmínil read-only root, to znamená, že nemůžete dát něco jako zipper install, nějaký balíček, napíše vám to read-only root, sorry, nemůžu to změnit. Potřebujete používat příkaz transactional update, můžete si spustit i shell, transactional update shell a potom vlastně dostanete nový snapshot a čurut do toho snapshotu, tam si změníte, co chcete, vyskočíte z toho a po rebootu se dostanete do toho snapshotu a uvidíte ty změny. Jo? Samozřejmě etc a takové to, kde máte konfigurační soubory, to je prostě to není read-only. Jo? Bavíme se jenom o user, takové ty data, kde se instalují balíky a balíkové data, knihovny a podobně. A ty automatické OS updaty a rebooty, to je fajn, můžete si nadefinovat vlastní window. A management přes web browser, fakt kokpit se hodně posunul. Já když jsem začínal s LeapMicrem, tak jsem ty kontejnery přesto nemohl manažovat, to se skoro nedalo, pořád to padalo. Teď musím říct, že už to ani nedělám jinak, jo? Když jsem většinou spouštěl podman z command liney, nebo Docker případně,
dneska už všechno zvládnu přes ten browser. E-mailové notifikace ze systemd taky super. OpenSUSE, SUSE, my jsme vždycky nepoužívali se Linux. Pro nás byla doména Aparmor, proto třeba lidi mohli používat i Snap-in na OpenSUSE. A Libmicro vlastně Aparmor už od verze 5.2 nebo 5.3 nemá. Používáme vyloženě SE Linux, je to v enforcing modu, tak jak byste čekali. A vlastně Libmicro je komunitní verze Slimicra. Mimo změnu brandingu, že se použijí jiný loga, tam není vlastně nic zásadního. A myslím si, že tam forkují něco jako 12 balíčků a zbytek je vlastně, jsou webinárky z toho Slimicra, což je fajn, protože když něco spustíte na tom Slimicru, tak to bude fungovat garantovaně i na Libmicro. A naopak jediný rozdíl, co bych tak zmínil, je, že pro Slimicro máme i Rancher variantu, na Libu ji nemáme, ale to je jenom otázka toho, že to někdo musí začít chtít a potom to bude taky. A dokumentaci používáme stejno jako Slimicro. A vlastně to se mi líbí, protože mě občas vadilo, že pro Lib, pro Slest, ta dokumentace byla na jiných místech, byla dost rozdílná, něco bylo na Wikito. Libmicro používá úplně tu stejnou, všechno je aplikovatelné i na něj, takže stačí jít na documentation.suse.com a dát Slimicro a automaticky to funguje i pro to Libmicro. Jak jsem řekl, je to rychlejší než Lib, každý nový release co 6 měsíců. A vlastně je to založené na kodu SLESu 15. Aktuální verze Libmicro je 5.5. Teď, když bude 6, tak to už by mělo být vlastně postavené nad Alpem, což je naše nová platforma, na které pracujeme. Beta by měla být teď v březnu. A support je vlastně přes dva release. To znamená, nainstalujete 5.5, dobře, teď vyjde 6.0, tak až vyjde 6.1, tak musíte zmigrovat z 5.5. Do té doby na to můžete být. Když máte Libmicro, tak tam garantujeme něco jako 4 roky podpory. Což je docela hodně. Já nevím, jestli někdo jiný v tomhle segmentu těch kontejnerových hostů tohle nabízí. A jak jsem říkal, upgrady. Někomu může vadit, že stejně na ten box musí jednou za 12 měsíců prostě spustit zipper dub. A pokud to nechcete, tak ty automatické updaty na MicroOS nebo Aeonu, pokud chcete desktop, to je taky zajímavá alternativa k tradičnímu desktopu, zase immutable systém, nad tím GNOME a většina GNOME aplikací je z FlatHubu, jsou to všechno flatpacky. Tak se dá používat takhle. Zase máte automatické updaty, máte immutable systém, nemůžete si to jednoduše rozbít, vždycky máte funkční, aspoň předchozí snapshot. Za mě určitě vyzkoušíte, obzvlášť pokud máte rádi rolling release, protože Libmicro má pořád ten 6-měsíční release cyklus. Tak, pokud máte M1-čkový Mac, po mně někdo, kdo tady, myslím, dělá Fedoru právě na Macu, myslím, Jirka Ešman, tak Libmicro se dá taky rozběhat na M1 Macu. Za mě je to jeden pro mě takový nejzajímavější domácí server s ARMem. A pokud chcete trošku výkon pro ty kontejnery, tak obzvlášť pokud potřebujete rychlý storage, tak vlastně Raspberry Pi je v tomhle nepoužitelné, aspoň za mě. Tak tohle je rozhodně zajímavější alternativa. Teď se podíváme na nějaký ten kokpit a potom pustím krátká demička a potom, jestli budete mít nějaké otázky. Vlastně, když se přihlásíte, jo, to je moje lokální adresa, tohle prosím nedávat veřejně, myslím, jakože neexponovat ten port, pokud máte veřejnou adresu, prostě ven. Tohle bych si nechal fakt jenom z lokální sítě. Vidíte, že používáme Raspberry Pi, že používáme Libmicro 5.5. Libmicro 5.5 vyšlo teď 3 týdny zpátky cca. Když si chcete vytvořit kontejner, třeba PyHole, to je to DNS, co budeme ukazovat. Těknete podman kontejner, nový kontejner, napište PyHole, on používá registry OpenSUSE.org, dokrovou registry, najde vám imič, vyberete si, spustíte, můžete udělat port forwarding jednoduše v integraci. Je to fakt otázka 5-10 vteřin a už prostě spustíte ten kontejner. Můžete se podívat do logu, můžete jít do konzole toho kontejneru, prostě vám to tam spustí bash, pokud tam je samozřejmě dostupný. A můžete udělat nějaký debugging místní, což se taky hodí. A to jsou ty automatické updaty. Vidíte, 2 dny, 3 dny, tam byla asi to Raspberry Pi vyple podle mě 2 týdny, tak tam není žádný update. Ale jinak je to prostě kontinuální a fakt ty updaty se dějou sami. A když se něco rozbije nebo nějaká služba nenastartuje, udělá se to samo, ten rollback. Pokud to něco neodhytlo, stačí jedno tlačítko, provede se vám rollback, automatický reboot a máte zase předchozí verzi. Jo? A vlastně do command line nemusíte. A pokud potřebujete, tak můžete stejně jít do terminálu tady z toho kokpitu přímo. SSAčko vůbec nemusíte dávat ven, což je fajn. A teď tady mám nějaké demo z instalace. Ta instalace trvá 2 minuty. Jakože ano, použil jsem VMku, tak možná trošku cheating. Oproti nějaké microSD kartě na Raspberry Pi. Ale... Moment. Jo. A
vlastně používáme hrozně zjednodušený instalátor, říkáme tomu self-install image. Vlastně standardní, třeba když zapíšete image do Raspberry Pi, tak typicky dáte DDčko, zapíšete to na SD kartu, nabootujete a to je ono, že? Vlastně ten self-install image dělá úplně to stejné, akorát ten image, který vy dumpujete na to zařízení, je vlastně součástí toho image, takže vy si USBčkem nabootujete jednoduchý dialog, který vám zapíše image na disk a roztáhne rootovskou partitionu přes celý ten disk. Vlastně je to fakt míněno, že to je container host, a nic jiného, takže prostě se nepočítá, že byste měl nějaký dual boot z Windowsa nebo tak, to prostě není vůbec use case. Toho není systém, který byste chtěli mít na workstation, jo. Tohle je systém, kde chcete prostě běhat nějaké aplikace, třeba i automaticky, jak jsem říkal, ten deployment s tím, s kombinací VBS, že vlastně máte vždycky, pokud na něčem děláte na nějaké apce, tak můžete mít vždycky to poslední, bez jakýkoliv interakce s tím hostem, on to bude dělat sám za vás. V té domácnosti je to fakt super, já si to nemůžu vynachválit. Jo, takže bootujeme, vidíte, spustil jsem čas a je tam 10 snímků za vteřinu, myslím, takže se to může vypadat jako, že jsou tam lagy, ale to je prostě, to je jenom, ono to bylo zamýšleno jako GIF, tak proto je to také pomalejší. Ale je to v real time. Jo, ten zápis je rychlý, samozřejmě moje workstation má nějaké SSDčko, tak tam ten zápis toho, já nevím, 2GB image je docela rychlý. A vlastně jak doběhne tady ten progress bar, tak bude validace, že se to zapsalo správně a jsme hotoví. Jo. A pokud nepoužíváte ty konfigurační USB zařízení, ten Ignition Combustion, tak po prvním bootu uvidíte něco, čemu říkáme Juice First Boot, což je pro nás jednoduchý konfigurátor, nastavíte si rootovské heslo, lokalizaci, time zonu a to je všechno. Jo, to stejné vlastně si můžete nastavit tím YAMLem přes Ignition nebo tím skriptem v Combustion. A vlastně děláme reboot už do svého systému, jsme někde na minutě. A už by nás za asi 3-4-5 vteřin měl pozdravit ten First Boot Wizard. A to instalaci zvládne fakt každý, protože de facto mačkáte 4x enter a zadáte rootovské heslo. Jo, hop, už vidíte, že nenašel zařízení USB s labelem Ignition. Bůh. Už budu klikat na další kolo. Jo. A tady máme ten First Boot Wizard, takže jsme na nějaké minutě 30 po instalaci a už bootujete vlastně do systému. Jestli jsem dal test, myslím, jasně. Tak a jsme na tom. A vlastně a teď jediné, co potřebujete, ono to píše v Message of the Day, vy to nevidíte, on říká, nechci si povolit přes systém CTL enable cockpit. Někteří lidé samozřejmě pořád preferují management z command line, pokud chcete ten web browser, tohle nemáme by default, samozřejmě to zařízení nemusí mít tolik paměti, aby tam cockpit fungoval, ten cockpit vezme něco jako 200 mega, ale pořád na nějakých ARMv7 zařízeních to může být hodně. Takže to tam nedáváme by default a vlastně pak vás to překvapí, nebo pozdraví na portu 9090 na tom zařízení. A už vlastně do SSHčka od té doby potom nemusíte. Jo? Takže jsme na nějakých 2 minutách 20 vteřin a máte funkční systém, na kterém už můžete spouštět kontejnery. Takže vidíte, že ten backup není úplně ani potřeba u takové malé věci. Samozřejmě aplikační data úplně, to je úplně jiné story, jo? Tak povolíme podman, a jsme ready. To je první demo, jak jsme na tom s časem? Máme ještě čas? Super, tak já spustím další demo. A to, že tady vlastně, jo, to je všechno. To je skvělý, tam bude ještě mám dvě, takže jo, to je ta instalace a potom tady máme PyHole, což je ta lokální DNS. PyHole je fakt jednoduchý a jak říkám, pokud hledáte nějaký adblocking, tak abyste na iDNESu a podobných stránkách prostě neměli něco, nechcete nic komplexního, YouTube vám to nepořeší, na to zapomeňte. To jsem taky zkoušel, už jsem přesedl na YouTube Premium. Ze začátku to jakž tak šlo, teď už musíte platit. Jo, no. A samozřejmě, tam je demíčko i tady vlastně do PyHole si můžete dávat vlastní adlist. Omlouvám se, jestli tam kvalita toho videa na tom dataprojektoru nebude úplně čitelná. A tohle demo vlastně počítá s tím, že už jsme udělali to, co bylo v tom prvním. Jo? Takže máme nainstalovaný LeapMicro, máme rozběhaný podman, to je celý. Nic víc, takže ty 2,5 minuty. A jasně, Nextcloud jsem tam měl spuštěný, to už dobré. A teď vlastně, moment, to proběhlo nějak moc rychle. Jo, ono je to těch 10 snímků za vteřinu, takže tam asi to bude možná v některých krocích rychlejší. Já budu asi pauzovat, aby to bylo čitelný.
Tak, jasně. Takže vytvoříte nový kontejner. Tak. A tady si v detailech vyberete, jaký chcete image. Voláme PyHole. A jak říkám, jsou tam, je tam Docker.io vlastně registry a je tam naše registry OpenSUSE.org, kdy si vybuildíte ve vlastním home projektu vlastní kontejner a okamžitě se vám tam zobrazí to publikování do 20 minut do toho buildu. Takže když jste vývojář kontejneru, opravdu doporučuji používat OBS a na deployment i na ty devel image používat tohle, je to fakt rychlé. A jo, jediné, co řešíme teď, budeme přesměrovávat port TCP na TCP UDP 53 vlastně z hosta přímo na ten kontejner. Vidíte, že všechno se dělá v browseru, jo? 53 a 888 na 80 pro web management do toho PyHole, to je celé. Spustíte kontejner, prvotní heslo vidíte v logu, tam vidíte hezky prostě to, co je v konzoli na kontejneru, přihlásíte se, buch. Ten deployment PyHole trvá, to bylo zkrácené, ale myslím si, že do 10 vteřin vám ten kontejner běží, je to fakt maličké. Jo? A vidíte, že tam nějaké reklamy byly a teď právě si momentálně používám DNS server, já nevím, jestli googlovský nebo tak, a teď si to změníme na těch hostech. Pokud máte domácí router, prostě změnit IPinu DNSka na tady to zařízení, co běhá, nebo na to vaše Leap Micro. A vidíte, že prostě po změnění toho DNSka už tam ty reklamy nejsou. A teď jsem, no to bylo zrychlené, na GitHubu si vytvoříte nový repozitář, tam nějaký textový soubor, kde máte nějaký adlist, samozřejmě těch adlistů je tam tuny. Můžete si najít nějaký, co vám sedí nejvíc a potom jenom rozšířovat například. Vytvořil jsem si projekt a vlastně tomu PyHole potom akorát přidáte, jo, tam vidíte, že jsou nějaké záznamy prostě. A přidáte tam takové ty domény, co má blokovat. Přidáte to do adlistu, uděláte refresh všech listů a můžete si to rozšířit třeba o ty reklamy, co vám to nevychytá na iDNESu nebo tak. Já jsem se díval, těch českých hadlistů tam veřejných moc není. A to je celé. Vidíte, že se bavíme v rámci prostě několika málo minut a můžete prostě... Ty kontejnery tam už nekladou tu bariéru. Já jsem měl pocit, že drift to bylo skoro zprosté slovo, že lidé se tomu bránili, tomu buildění. Prostě mám jeden Docker file, který má 30 řádků v OBSku, vybuildí se mi kontejner, deployment je automatický, instalace je fakt jednoduchá, tam není, co by vás překvapilo. Za mě je to fakt jednoduchá platforma, pokud teda jste OK s kontejnerem. A teď ten Nextcloud. Já tam mám dvě varianty. Mám vlastně jednu, která používá Podman, protože když jsem dělal první článek na newsopen.org, tak na ABC Linuxu hnedka autor to nemohl rozjet s Podmanem, protože jsem používal Docker, ale to je jenom to, že ten Nextcloud AIO image prostě neběží pod Podmanem. Tam je trošku pár problémů, mají na to dokonce issue u nich. A ten AIO image má tu výhodu, že vlastně veškerý update kontejnerů vám řeší ten AIO kontrolní image prostě sám, což je docela fajn. Pokud máte Podman auto-updater na kontejnery, tak to ani ještě tak nepotřebujete. Ale pokud samozřejmě máte nějakou starší verzi Podmana, ty auto-updaty, to bylo taky, myslím, až od 4.4 něco, tak možná má smysl právě používat ten AIO image už jenom z toho důvodu, že nemusíte řešit ty update. Jo? Ale tak tam potom musíte přidat Docker. Docker není předinstalovaný na Micro. Micro má předinstalovaný prostě Podman a pokud chcete Docker, tak dáte transactional update package install Docker, hotovo. A musíte udělat reboot, protože transactional update systém, že? A teď teda ještě ukážu ten Nextcloud, ale to je fakt obdobný příklad, jako jste viděli vlastně s tím PyHole. Zase vyklikáte si všechno. Pardon, tady to dělám jinak. Tady to bude přes Quadlety v tomhle demo. Jasně, jasně. A mám to v GitHubu, když byste dali něco jako Leap Micro a Nextcloud demo, najdete to, jsou tam všechny soubory, co potřebujete. Hlavně jsou tam definice těch kvadletů. Kvadlet byl představený v podmenu 4.4.4. Je to skvělá věc, pokud třeba nejste úplně fanda toho kokpitu a radši byste si to nějak pořád manažovali v konzoli sami, tak vlastně ty kvadlety se definují úplně stejně jako systém D služby. To je fakt fajn. I dokonce celý network, ten subnet si nakonfigurujete jako network unitu. Má to, já nevím, 10-15 řádků. Já vím, že to možná nejde úplně přečíst, tak doporučuji potom si pát na ten Git repozitář, pokud vás to zajímá. A fakt je to skvělé v tom, že k tomu potom přistupujete jako k systém D službě. Zase je to interface, který znáte, není to nějaký podmen, příkaz, který si musíte učit, prostě je to pro vás systém D služba. Takže starty, restarty, povolení, zase jako systém D služba. A dobré je, že vlastně ten kokpit potom, když je to jako, když to běží pod podmenem, tak on vlastně to normálně vám zobrazí jako jenom další podmen kontejner
A ta interakce s tím kontejnerem sice probíhá přes systém D, ale vy to jako nějak nevnímáte z toho kokpitu. Vy to vidíte jako jakýkoliv jiný prostě container image. Za mě hodně zajímavá volba. Hlavně tady ty image vám můžou běhat pod userem úplně v pohodě. Samozřejmě na tom Leap Micro tam funguje jenom s rootem. Tak tady ten benefit nevidíte, ale můžete to mít nadefinované jako user image, protože podman může běžet v rootless modu. Takže to může být zajímavé na nástroj, kde nemáte roota. Ve firmě například. A vytvořím nějaké základní soubory pro Nextcloud. A tam byl nějaký secret, a soubor na secrety. Vytvořím si něco jako úložiště, kde ty data budou, třeba root Nextcloud. V tomhle případě já mám třeba NFS-ko doma, tak mám NFS-ko na nějakém mountu. A ten volume normálně připojím do toho kontejneru, což jde jednoduše. To zase přes, kdybyste byli v kokpitu, tak to vyklikáte. Dáte akorát tahle cesta na hostu, bude tahle cesta na tom kontejneru a spustíte to, jo. Tady jsme teď editovali vlastně ty system unity, network a kontejner. Akorát dáte znovu načíst veškeré unit file tím daemon reload user a nastartujete tu službu. A de facto zase vás netrápí, že to je kontejner, vnímáte to jako systém D službu, jako kdyby to nebyl kontejner. A už se vám to spouští. Já myslím, že už budeme... Jo? Zase monitorujete to normálně jako systém D službu, už se to spouští a teď už je to na tom Nextcloudu, jo? Teď už on se instaluje sám, provižnuje se. A pokud vám nesedí teda ten deployment, samozřejmě to můžete deploynout úplně stejně, jako jste to deployili pro ten Pi-hole, ale je to alternativa, ty systém D servisy. Za mě na workstation je třeba možná lepší věc. Tam asi úplně kokpit nechci. Jo? takže pro mě je to jako hezká alternativa, určitě to lepší, než třeba používat Docker Compose, nebo aspoň za mě. Hlavně Docker Compose úplně nehezky funguje s podmanem a podman Compose. Já vím, že spoustu lidí stejně radši používalo podman Docker, což je wrapper pro Docker s tím, že to přejmenuje socket z podmanu na Docker taky, s Docker Composem než podman Compose. No. A vlastně už máme rozběhaný Nextcloud. Takže líbí se mi, že tam vlastně nabízíme poslední prostě container runtime, takže i ty kvadlety, že jsme fakt up to date, co půl roku se snažíme prostě uživatelům nabídnout jako ten nejnovější container runtime. Kdyby vás to zajímalo, Red Hat má hezkou dokumentaci kvadlet podman, přečtěte si ten článek, jako mě to fakt oslovilo. Je to fakt zaintegrovaná byla pár měsíců zpátky, to je fakt novinka. A tady ten AIO, jak jsem říkal, nainstalujete si Docker a můžete použít normálně prostě, já myslím, že tam byl k tomu Docker Compose, ne, to jsem spouštěl mají skriptem, prostě bashový skript, který to nastartoval, copy-paste je normálně v tom all-in-one readme. A na tom Leap Micro to funguje taky. Mám hezký článek o tom, bylo to vydané, když bylo 5-4 Gáčko, tak jsem to uvedl jako use case pro to za 15 minut. A všechno je na GitHubu, když dáte Leap Micro, Nextcloud demo, tak to najdete. A chtěl bych vám říct, protože prostě možná znáte Open Source projekt, ale my hledáme nové logo. Máme momentálně toho chamelona, co vidíte vlevo nahoře. A do 22. máme teď otevřenou soutěž jako o nové logo. A není to jenom logo pro OpenSUSE projekt, je to i pro další 4 distribuce. Myslím, že Leap, Tumbleweed chce nové logo, Aeon má ty nové, ten nepotřebuje. Co tam bylo? Leap Micro má nové logo. Slow Roll, což je nový prototyp distribuce, trošku pomalejší Tumbleweed, když to zjednoduším, tak je Rolling Distro. A takže hledáme dohromady 5 log. A deadline je 22. Pokud vás baví artwork design, určitě to zkuste. Pokud vyberou jedno z těch vašich log pro jakýkoliv ten projekt, dostanete velký mystery box s našima cool stuff věcma a tak. A samozřejmě budeme potom rádi spolupracovat dále tady v té kategorii. Takže určitě se na to podívat. A to bude všechno. Nějaké otázky? Nemáme. Dobré. Super. Tak jo.